to nechat vše být jen tak, na to nechat náš čas jen tak chvíli stát, než pohltí nás. Když vidím náš příběh, jsme jak kniha z 2 stran, tak otočme stránku, začnem nový list psát. Najdem to, co je v dálce a bylo ukryté v nás. Ještě dokud mám víru, ještě dokud mám sílu, náš příběh teď psát. Právě vidím nás 2, jak padáme únavou. A já vidím jen stát tě, když nechceš jít.